Ve středu 4. prosince zažili děti v rámci projektu Děti sportují s námi nečekané překvapení. Ještě předtím však museli splnit 8 úkolů. Připravili jsme 8 stanovišť, je to různorodé, jsou tam slalomové dráhy, podlézání, skákání, házení. V podstatě to tak nějak simuluje to, co děláme běžně v běžných hodinách. Je to odměna pro děti, které pravidelně chodí. Chtěli jsme pro ně udělat nějakou soutěž, samozřejmě tematicky založenou, proto mikulářské soutěžení. Máme pro ně připravené nějaké balíčky, dáryčky, samozřejmě přijde čert s mikulášem. Nejvíce musíme asi poděkovat paní ředitelce Hortové ze střední pedagogické školy, která nám tady s tímto hodně pomohla, jak už z prostory, tak i vlastně zapojení děvčat, děvčat do tohoto projektu. Firma Láník je jedním ze sponzorů projektu Děti sportují s námi. Pane Láníku, jak jste spokojený s tímto projektem? Tak já jsem milé překvapený tím, kolik kolik dětí a kolik rodičů se zúčastňuje. Co vím od hlavního organizátora pana Bartoška je, že rodiče se o to zajímají, chodí i na, chodí i na rodičovský združení, poskytují mu zpětnou vazbu, která je výrazně pozitivní, projekt se rozrůstá a já jsem rád, že něco takového tady je. Před dvěma lety jsem sám absolvoval přípravu se sportuj s námi pro ty dospělé běžce tadyhle na, na Slovákové škole. No a líbilo se mi, že děcka se mohou pustit do něčeho podobného a mohou také sportovat. Pro boskovickou televizi Mikuláš, Anděl, Čert a Čertice.